moc! Nevím, kolik máme času ještě, fakt to nevím. Tak si dáme, tak tu je. To je taková záležitost. Vlastně pro moci, no, zvolena. Takový nádej. Jsme mysleli, že tam měl nejít. We'll be right back.
Tak jsem viděl, tak je poslední. Zahrajeme vám. Zahrajeme vám úplně novou věc, která vlastně vůbec přijde až na další vlastně platinu. A ta záležitost se jmenuje Noční obrus. Yeah.
Thank you.
Mitchell, jmenuji se Honza, mějte se krásně, užijte se zbytek, a je to hodně čas.